který v posledních zápasech hraje za českou 21. Teď ale sledujeme Tecla a šance pro Mingazova, který srovnává na 1:1. Tak celkem jednoduchá akce. Po vhazování převzal míč Tecl, který byť byl bráněn Dresslerem, tak odcentroval a Mingazov si našel míč na zadní tyči. Přehrát. Na druhé straně ale neuspěl Liftner s Doležalem. Ten má na výběr Masopusta a pak se tam nabíjá ještě Mingazov. Mingazov na protější tyč a dává gól. Jablonec vede 2:1. Ruslan Mingazov dává svůj druhý gól v utkání. Greguš, to je rychlostně skvěle vybavený hráč. Greguš už nabídl míč. Tam ještě snažil tečovat Doležal. Pokračuje jablonecká akce. Dostane se ke střelbě Srnkič. Pospíšil, zasekl balón, ještě centruje a je tam hlavička a je to 2:0. Ano. Tak přece jen se Jablonec dočkal a trefil se Ruslan Mingazov. Takže další zahraniční hráč v jablonském dresu. بازیکنی ترکمنستان از حرکتی رو انجام داد داخل محوطه جریمه ایران و گل. ما گل خوردیم و بازی 1-1 مساوی شد. اکمریات دروازه ایران رو باز کرد در وقتی اضافه نیمه اول. بازی 1. Kterém přisoudil míč Jablonci. Crnkič zvládl odcentrovat a je vyrovnáno. Jablonec se srovnává na 1:1. Hrstka jabloneckých fandů právě u téhle branky se raduje. Ruslan Mingazov. Ten zatím nejpodstatnější moment. Celkem rutinní nákop Pernici. A jediný, kdo na to výrazně reagoval, byl Ruslan Mingazov, ale ten lob byl parádní. To zbrzdil. Tady je Greguš, je tam úplně volný Kopic. Tady dostává balon přesně do běhu a může si vybrat. Vybral si Ruslana Mingazova a Jablonec vede 2:0. Tak tohle už byla opravdu krásná fotbalová akce. Začalo to u Filipa Nováka, který tam ustál souboj s 3 hráči, dal Gregušovi, ten našel Kopice a Ruslan Mingazov. Do Luka. Kopic. Romera. Dobrý centr. 1:0 pro Jablonec. Mingazov. Byl to Mingazov, který si zaběhl za záda bránících hráčů Mladé Boleslavi, ale Martin Pospíšil, jeho kvalitní balón, Grigar jen vyboxoval před sebe, další rána, je to gól! Tak nevýrazný výkon Tomáše Grigara je opět podpořen, protože tenhle centr nebyl z kategorie nejtěžších pro brankáře, ale Grigar vyboxoval pár metrů před sebe, z čehož rezultovala rána ze druhé vlny. Horko těžko se tam Grigar dostával k míči a Ruslan Mingazov je... Hipšman. Tohle nikdo nečekal a podívejme se na to na začátku 16. minuty. Ruslan Mingazov, o kterém jsem hovořil, dává gól na 2:0. Tak tohle se povedlo. Kouzlo nechtěného. Tak by se to dalo charakterizovat. Původní úmysl byl přihrávat na Doležala, jestli jsem dobře viděl. Podívejme se, Kopic. Takhle přihrál na paty domácího forwarda. Kukec a Friedrich.
Friedrich našel pouze Hipšmana a teď to pro Jablonec nevypadá špatně. Mingazov je rozhodně rychlejší než Kouřil, situace 3 proti 2. Mingazov stále sám, našel Kupice, ten si připravuje střeleckou pozici a připravil si ji velmi dobře. 40. Nechtěl zvedat, dostal žlutou kartu, ale pojďme na druhou stranu a doležal, dává gól. Fotbalista, kterého jsme spíše kritizovali v prvním poločase, tak otevírá skóre. Tady byla chybná rozehrávka Baránka. Míč se dostal doleva k Mingazovi. Velice dobře Mingazov a teď Pospíšil si to místo prostě našel. Před Martinem Buložalem. Pokračuje se dál. Ruslan Mingazov byl zastaven do vole. Mingazov vrací zpět Matěji Hanouskovi. Beneš. Mingazov zase víří vodu na levé straně. Matěj Hanou brání. Mingazov. Tam na něj dotírá Hušbauer, ale Mingazov mu dokázal pláknout. Ten ho ale o balon neobral, povedlo se to až jeho spoluhráči Ruslanu Mingazovovi, který okamžitě vyráží dopředu. Matějovský ho nezastavil stále. الفارسي تدخل في الوقت الممتاز وبالقوة المعروفة عنه لكنها تعود مرة ثانية لمنتخب تركمانستان. خطيرة